prostory a tak daleko na Toblerony, tyhle píčany. Jsme rádi, že budeme tady u Karpy a pak má ještě 8 palet Toblerony, to se budou mohli být prstnama. Dneska naložíme ty tři, pak ji začnu bombardovat, pošle tu Veronu a... Jeďte rovně a potom jeďte vpravo. Jsme mohli ještě i tu Veronu možná dneska naložit. Tady jdeme. Po 300 metrech jeďte vpravo a potom jeďte na dálnici. Jeďte vpravo a potom jeďte na dálnici. Idiot, vole. Opaču mi to, hlavně jsou tady ty světla. No, to má jenom hormonu. Ne, kam čumil prostě, no, idiot, vole, a najebal to tam, no. To je zbytečný. To je zbytečný. Teď jenom třeba na Dovču, víte?